Čau všichni, já jsem Tomáš Bábek, cyklista z Dukly Brno. Jak jste si asi všimli, mám na sobě maskáčový vzor. A není to proto, jak by se každý domníval, že jsem zaměstnán v armády, tudíž bych to musel nosit. Je to proto, jednoduše, že v maskáči jsme maskovaní, tudíž nejsme vidět. A tudíž je pro koronavirus mnohem složitější si mě najít. Ticho prosím. Musíme taky dělat něco pro naši kondici, jo? Protože pokud chceme mít silnou imunitu, tak základním předpokladem pro to je mít zdravé a silné tělo. Samozřejmě to podporuje i zdravé ducha. První cvik jsou moje oblíbené výpady. Je to cvik na spodní část těla. Samozřejmě chceme posílit částečně i střed těla. A to pokud si vezmete zátěž, živou zátěž. Ideální zátěž je třeba takové jedno dítě. Já tady zrovna, jak vidíte, jedno mám. Když ho hnedka využijte, cvik spočívá v klasickém výpadu, což znamená předkročit zhruba na šířku 3 kroků před sebe, tak abych neměl koleno přední v ostrém úhlu a udělat břeh. Výpadu by měla být právě na tom předním chodidle. Pokud bychom si to chtěli stížit, tak můžeme udělat výdrž v tom výpadu třeba na 15 až 20 vteřin. Uvidíte, jak to vydržíte. Uvidíme tak, jak to vydržím já, takže já vám předvedu na každou nohu jeden tento cvik. A teď je velmi důležité, u toho dobře dýchat, zachovat chladnou hlavu a vydržet 20 vteřin. Samozřejmě s tou zátěží za krkem je to mnohem složitější, protože jak vidíte, ta zátěž se hýbe a je naposledná, nicméně vytrváme a vydržíme. Už se trošičku třeku, protože to je náročný. Za chvíli mi to končí těch 20 vteřin, takže můžu jít zpátky. A to stejné na druhou nohu. Tady už tady toho dneře nebude, protože jak vidíte, moje zátěž se spouzí. Další oblíbený cvik, k tomu nebudete potřebovat žádnou zátěž. A to je shoulder tap, to znamená dotýkání se ramene v pozici round two. Na čtyřech. Se zvednutými koleny, samozřejmě neměl bych mít příliš hyperlordózu, tak bych se zpevnit ve středu. Ruce na šířku ramen, hlava v prodloužení trupu, zapnutý střed těla a budeme se postupně dotýkat pomalu, ne moc rychle, a ramene levou či pravou rukou. A měl bych vydržet se příliš nehýbat přitom. Dáme si 10 na každou ruku. Dotýkáme se do kříže. Tenhle cvik můžeme opakovat 4x. To znamená 4x 20, 4x 10 plus 10 na každou stranu. Tak a třetí cvik, poslední z mé skvělé nabídky, je takzvaný dead bug, mrtvý brouk. Round 3. Vypadá to úplně přesně, jak to zní. Nicméně je to dobrý komplexní cvik na střed těla. No. Zvedneme kolena, zvedneme kotníky, bedra přilepíme na podložku a stejně tak zvedneme obě paže, aby se měřovali přímo nahoru. Já tomu to teďka nechytím ty nohy, ale měl bych být ve vodorovné poloze a takže přímo z vůru. A na střídačku budeme dělat, budeme pokládat pravou paži a levou nohu a naopak. Pokud by vám přeskakovalo v kyčlích, já budu těžké zůstat, klidný a seriózní. Pokud vám přeskakovalo v kyči, nemusíte chodit až tak jako na doraz s těma nohama i těma rukama. A zase můžete si dát 4x 10 a 10. Je to poměrně těžký cvik, je důležité na to, co mysleli, že ty bedra musí být přilepený na podložce. Tohle byly moje tři cviky pro vás. Samozřejmě těch cviků je spousta na internetu, nebo se můžete podívat na olympijském týmu, na ostatním sportovce. Děkuji vám za pozornost. Ještě závěrem chtěl poděkovat svému trenérovi do posilovny Eriku Kimlovi z Mikrotrénink,
kterýho mám většinu tady těch cviků. Takže díky, cvičte, tužte svoje těla a zůstaňte pozitivní. Čau.